Ahoj, lidé dobří. Tak jsme zase na mojí farmičce. Tady mám zasazenou akční rostlinku. Tady vám ukážu tu akci. Je to podzimní akce. A tady u každé té hromady lupení to po mně bude chtít něco dodat. No. A tady na mě chtějí, abych tam dala lupení a já žádný nemám. Javorové listy. Nejsou. Žádné. To budu muset zjistit, jak se k těm javorovým listům dostanu. Tak jdi pryč. Nechci tě. Zase to bude takhle zdržovat. Nemám javorový listy. Jdeme zpátky. Půjdeme na paseku. Tady máme hotový akorát ten chlív. Výběh pro poníka. Tak. Vykydat. Nakrmit. Napojit. Ještě se podíváme do zahrady. Kolik toho máme hotového. No, docela dost, skoro všechno. Takže si to sklidíme. Tak, lidé dobří. Kam vás ještě povedu? Kam vás ještě povedu? Pojedeme na ostrovy. Pojedeme na ostrovy, tady mám zasazené rostlinky, který jsem všechny rozdala a teď je musím všechny Nemám! To mám někde jinde, tady jsou banány, nezralý banány. Tak tady. No proto. Tak, sklízíme. A znovu zasejeme. Tak, tady to zalévat nebudu, tady je na to času dost. Tak, lidé dobří. To by na ukázku stačilo. Tak, si hrajte. Kdo si hraje, nezlobí. A zase příště. Ahoj.